Dobrý den, jmenuji se Noah Hungson a v této videoprezentaci vám ukážu své výsledky semestrální práce z předmětu BMGA. Pro svoji semestrální práci jsem si vybral dopravní prostředek z videoherní série Portal od společnosti Valve. V následujících dvou sledech vám ukážu pár referenčních obrázků, které jsem využil v jednotlivých úkolech semestrální práce. Fotografie prostředí byly pořízeny přes mobilní kameru iPhone 11 Pro, a většina fotografií a obrázků týkající se dopravního prostředku jsem získal z portálu Flickr. V první části, díky obrázkům, které jsem získal, bylo lehké prostředek zakomponovat do fotografie s mojí postavou, aniž bych nestratil na reálnosti kompozice nebo fotografií. V editoru jsem pracoval zejména s lasem pro vyřezávání a maskou pro zakomponování prostředku do dalšího obrázku. V druhé části se fotografie lehce převáděla do obrysové kresby. Díky tomu, že prostředek je z velké části pravidelný a jeho všechny části viditelné, bylo při oddělávání částí pro kresbu NPR renderu bezproblémové. Vlevo je obrázek zvektorizován metodou překryvu a napravo automatickou vektorizací přes Edge Detection. Bitmapový obrázek se mi ale nejlépe převáděl metodou obtahem. Nakonec třetí část, zejména kvůli které jsem si vybral portál zbraň. Chtěl jsem, aby modelování prostředku nebylo časově náročné a také, aby bylo na něm možné ukázat různé metody práce v Blenderu. Do Blenderu jsem si nejdříve naimportoval obrázek, to je portal gun zachycena z profilu, a prostředek jsem pak modeloval extrudováním meše. Napravo je jeden z výsledných renderů zakomponován do obrázku stejně jako v první části. Toto vše shrnuje moji semestrální práci z BMGA. A děkuji za vaši pozornost.